Hokejisté Mladé Boleslavy porazili v první lize už všechny týmy. Šumperku oplatili porážku z úvodu soutěže a v 15. kole Boleslav zvítězila 4-1. Před domácím publikem přitom nezačala dobře a od 13. minuty prohrávala. Ještě v první třetině ale díky dvěma gólům Pabišky skóre otočila. Určitě dobře, že jsme aspoň do té druhé třetiny šli s tím vedením, no, a pokud jsme to jak však zdrželi a ty góly prostě přišly v závěru, když si myslím, že nějaké šance tam byly. Boleslav o svém vítězství rozhodla v závěru. Dvakrát se do střelecké listiny zapsal také Demel. Bruslařský klub, který zvítězil už po 13. za sebou a dál vévodí tabulce, a to o 4 body před druhým Ústím nad Labem. My se na každý zápas připravujeme stejně, chceme prostě vyhrát a chceme urvat z toho zápasu aspoň nějaký body a ráno máme video s fílem soupeře, připravíme se na něj, takže já bych řekl, že ta příprava je furt stejná. No. Máme tady jednoho trenéra, který nám dělá to video, pan Widner, takže on to vždycky připraví a prostě připraví nás, no, a zatím to funguje. Chceme každý zápas prostě vyhrát a děláme pro to maximum, takže já si myslím, že vítězství nikdy neomrzí. V dalším kole dojde opět na velké derby. Boleslavští zavítají v sobotu na led Benátek nad Jizerou. David Klesa, první boleslavská Ško Energo Arena.